Tak já vás zdravím, přátelé. Já jsem Drátníka. A odešel mi počítač. Proto neměli dlouho videa. Odešel mi počítač tím, že v tom hučeli větráky. Jo, asi takhle. Jak se kačka na trávu. No. A za další? Ono už do toho nešlo nic nainstalovat. Několikrát jsem to zaktualizoval, několikrát jsem to prostě přeinstaloval, zaktualizoval. Prostě jsem dal jenom obnovit tovární nastavení. Vůbec. To si ani neškrtlo. Tak tady je novej. Pazuzu. Zuzu. Vy asi nevidíte. Jo, vidíte. Vidíte, jak Drátinka bude dělat pazuzu. Tak. Pazuzu, kdybyste někdo nevěděl, prosím vás, co je to pazuzu. Tak je to něco, čím se řeže. Nůžky. Jo, ty já tady vlastně mám, teď já tady mám lékárničku. Jo, pazuzu, kdybyste se ptali, kde jsem přišel na hlášku pazuzu, tak pazuzu, prosím vás, říká kolegyně noži, jo. Já mám u sebe v práci třeba noži, když potřebuju přeříznout takhle, jede mi po páse třeba takováhle krabice. Kolikrát ty lidi do toho nahážou, co je napadne, jo. Prostě, jo. A ještě oni, jo, jak debilové, oni to tam nahážou a ještě to třeba přelepějí něčím, nebo to něčím svážou, aby se to nevysypalo. Jo, oni do toho nahážou papír, ale mezi tím papírem je třeba sklo, jo. Takhle krabice je plná papíru. Ale když já ji otevřu, tak v tom je třeba, já nevím, 5 flašek od piva ještě k tomu, jo. Takže vždycky my musíme na páse každou krabici rozřezat, že jo. Jo, kdyby vás zajímalo, kde dělám, tak je to na třídírně odpadu, jo. Jste si mysleli, že pracuji asi jako jaderný fyzik, ne, že mám tolik řemesa. Ale tož to je jedno. A tak prostě nějak jsme k tomu přišli, buď já nebo ona, teď nevím, říkala, podej mi pazuzu. Jo, že chtěla něco přeříznout a podej mi pazuzu. Tak od té doby to říkám, pazuzu. Tam se tomu jinak neřekne. Pazuzu. Už je profesionálně zabalený. Chválím. Kdybyste nevěděli, od koho to je, tak je to od eBabeta Service. A já vám odkaz kanálu dám do popisku. Ten člověk mi to stavěl, ten počítač. Stavěl. Takže je v tom nainstalovaný to, co mám. Ten starý, ten mu pošlu. Tohle je klávesnice, to se ještě dozvíte, co ona umí. Op, na postel. Tak. Tak. No a teď já budu potřebovat v obě dvě ruky. Tak. A koleno. Co když to otočím nohama vzhůru? Je! Už z toho padají nějaký věci. Přechodka, jo? No.
z toho. No. Teď mě musíme vyluxovat. Se stranou. Tak. A je tady. Tak, jestli to souhlasí. Čtečka karet tady je. USBčka tady jsou. DVD romka tady je. CD romka. Ne, ten má jinou značku můj. Tak. Play. Reset. Tak se koukneme uvnitř, ne? Mám to teda vodní dovolení, že se na to můžu podívat a ukázat, co tam je. Ona mezi tím se trošičku prohřeje. Tak se dívejte, co všecko tam je. Ale nic nevidíte, no. To je to život. Člověk vám chce něco ukázat a vy nic nevidíte. Jako na schvál. Jo, dobrý procesor tadyhle. Grafická karta. Větráky, zdroj, a tomu prd rozumím, tak já vám neřeknu k tomu nic. Jak říkám, CD romka, tadyhle je ta, čtečka těch karet, a tady jsou ještě nějaký ty USBčka, ty jsou někde kde. Ty jsou tadyhle prdlí, jo. Takže, nic, tak ho asi budeme vyzkoušet. Jinak do této elektroinstalace já se fakt neangažuji. Neangažuji se do této elektroinstalace. Musí jít kabel od toho. Tady je. No, i když teda mohl tady být, abych teda nechci vytýkat nikomu nic. Ale chci teda říct, že mohl tady být jako ten plíšek. No, ale to je jedno, to na funkci nemá vliv. No. Takže jo. Takže tohle je můj nový počítač. No nic, no. Jdeme ho zkusit zapnout. To je lepší asi takhle. Tak. Odpoj si to, debile. Tady má ode mě můj starý počítač,
Jo. Můj starý počítač je. Ještě vám ukážu, jak vypadá vevnitř. Jo, kdybyste to nikdo nevěděl, co to je. Schváleno drátěnkou, protože dělal asi 10 let. Já nevím, tak 10 let mu je, jo. Nebo je to 10 let, co se vyráběl, no. Tady ještě něco ukážu. Stopněte si video. Stopněte si video, přečtěte si to, jestli to přečtete. Šoupnem stranou a dáme nohy. Ty brďo! Ten má odhad. Ty krása. To je na desetinu milimetru. Ty vova. Ale pořádný komp. Na desetinu milimetru přesně, pojďte se na to podívat. Pojďte se na to podívat. Na desetinu milimetru přesně s tím stolem. Lidi, co pracují, se přitom zašpiněj. Já bych sem si ty ruce právě utřel. To je telefon, toho si nevšímejte. To s počítačem teď nemá nic společného. Tak. Tak. No a jdeme co? Jdeme ho zapojit a zapnout. Takže. Ježišmarja, to musím otočit, já tam nevidím. Slepá nevidím. Tak. A vy taky ne, co? Vy vidíte moju ryť. Tak. Já jsem říkal, že to půjde. Tyhle ty saplíky zase. Jak je to tady skřížení? Placatá a čtyři tečky. Placatá a čtyři tečky, tak.
A jdeme na to. Spatý stič, to se většinou stane. To se většinou stane, že spadne i stič, když... Jo, když vypne proud a znova naskočí, tak většinou, a zjistil jsem furt, čím to je, že mi tady skáče 2-ampérový jistič dolů, když vždycky připojím proud do počítače tady do zdroje, a ono to ten 2-ampérový jistič vyhazuje právě ten kabel od toho počítače. Jo, jinak dobrý. 1, 2, 3, go! Vidíte tu klávesku? Dá se vypnout to světlo? Ty v tom tak divně zarachtalo, snad jsem nic nepo. A máme počítač. No, větráky jsou takový, přijdou mi výkonnější, ale rozhodně nerachtají, jak se kačka na trávu, no. Takže já jako... Jestli si něco chcete od e-babeťáka objednat, tak není problém, stačí mu jenom říct, napsat, on řekne. Helejte se, ukazoval mi všechny videa, všechny smlouvy, ty tady někdy bych měl mít, ale to je jedno, já se po nich ještě podívám. Ale všechno mi to natočil, všechno mi to nafotil, jak to tam dává, co tam dává, cokoliv stálo a podobně, cenu říkat nebudu, ale opravdu jsme v kontaktu, já a e-babeťák, no a on mi prvně nabízal babetu, no a já bych si musel prostě dojet, já nevím, 500 kilometrů daleko pro ní, jako jo, nebo možná přeháním, to je moc, jo, ale musel bych prostě strašlivou dálku, jo, a takhle. Jo, kdyby mi ji třeba poslal poštou někdy, nebo tohle, jo, a ještě ke všemu je to, ještě ke všemu ta babeta, to je takovej peníz, že prostě jako jen tak se mi za to ty prachy dávat prostě nechce, jo, postupně si na ní šetřím, jo. Když to jsem vzal hned, no, to jsem řekl, tak aspoň něco si u něj vyzkouším. Je to člověk, který tomu asi zřejmě jako dobře rozumí, protože na cokoliv jsem se ho zeptal. Na cokoliv. Prostě on to ví. On to ví. A bylo úplně jedno, jestli je to počítač nebo e-babeta. Prostě jsem se ho zeptal. Jo, takže jestli máte něco s babetou, elektrickou babetou, takovou tu, jako se prodává na Moto E, on vám řekne. Jestli máte něco problém s počítačem, řekněte si, on vám řekne. Takže jo? Už jsem na to přišel, kde se to vypíná. Jako světla v autě. Ty to tady má. To má normálně. To je jak auto, opravdu jak auto. Jako když se rozsvítějí potkávačky. Jo, nebo obrysovky teda. Ne potkávačky, obrysovky. Protože v autě, když rozsvítíte obrysovky, to jsou ty první tenký světla, ty, co svítějí strašně tenou lince, obrysovky. Jo, to je přesně tenhle ten symbol, bude svítit na přístrojové disce, jo. To je úplně to samý, ty symboly jsou stejný na počítačích, což se mi taky líbí, jo. Prostě, vemte si starou Felici, starýho Favorita, tam byla taky takováhle hvězdička. A tu, když jste zmáčkli, jak jste rozsvítili světla. Vlastně,
parkovačky, že jo. Potkávačky už byla taková ta mlhovka dolů, že jo. Mlhovka rovně, takový to světlo, co svítí rovně, to je dálkový. A to světlo, co svítí dolů, tak je potkávačka, a když to světlo svítí dolů a ještě tam je přes ty čárky vlnovka. Nevím kam, na co bych vám to namaloval, jestli mě chápete. Jo, prosím tě, teď se babeťáku nelekni, jo, že tady budeš mít namalovaný světla. Tohle jsou dálkový. Tohle jsou potkávačky. Tohle. I tohle. Ne, tohle jsou parkovačky. Tohle jsou parkovačky, tohle jsou parkovačky. Tohle to mám na té klávesnici, takže parkovačkama. A co jsem vám to chtěl ukázat? Dálkový, potkávačky. A ještě jsou tady, a to jsem o nich mluvil. Tohle to jsou mlhovky. Když svítí červeně, je to zadní, když svítí zeleně, je to přední, jo? Takže, tady máte symboly světel, jo? Takže prostě, kdo máte zapínací klávesnici, tak prostě symbol obrysových světel. Tak a to už je asi všechno a já se s vámi loučím už asi opravdu definitivně, ježišmarja, protože tady takových složek. A zase někdy u drátinky, zase čau.